Před zaplněným sálem chrastavského kina vystoupil začátkem března 2015 v pořadu plném vyprávění a písniček v úžasné atmosféře známý populární zpěvák Jakub Smolík společně s kolegyní mladou zpěvačkou Hedvigou Tůmovou. Já vím, to se může stát, tak přesto nezoufej. Všichni vás známe především jako zpěváka, ale já jsem se na vás dočetla, že jste měli i cukrárnu. No, nejen cukrárnu, já jsem měl hospodu taky. První byla hospoda v roce asi 91 a ta se měla U dvou pacholíčků, to jsem měl s bráchou a pak jsme si s přítelkyní tehda, dneska už manželkou, jsme si udělali cukrárnu, která se měla kousek z nebe. A ještě je taková zajímavost jedna, vy se nemenujete Jakub, ale dočetla jsem se, že jste byl Jaroslav. Ano, já jsem Jarda. A když jsem začal s Lucí Bílou spolupracovat s Petrem Hanigem, tak ten říkal, pane Smolíku, Jaroslav je hrozně dlouhý, nechtěl by se sem přejmenovat jinak, já jsem říkal, no já jsem byřmovaný Jakub. Tak já jsem se, když jsem hrál s Big Beatem, tak jsem se psal na plakátech Jaroslav Jakub Smolík už tenkrát, protože to bylo takový jako zajímavý. Tak jsem vynechal jenom to Jardu a pak už byl jenom Jakub. Že na světě není láska, že je to jenom pohádka, pohádka pro děti. Zpíváte raději sám, nebo máte radši duety, nebo s kapelou? S kapelou určitě, s kapelou, ale oni některé místa právě nejdou s kapelou, protože samozřejmě já mám v kapele 9 lidí a finančně to utáhnout se sesťákem a tak dále, tak to prostě nejde jen tak. A dneska tady sebou máte zpěvačku, můžete nám o ní něco říct? Je to Hedvika Tůmová, je to vlastně členka mýho souboru, jinak ona je velice jakoby plodná, ona skládá písničky, dneska tady uslyšíme vlastně taky jednu písničku, kterou mi napsala na trojicérečko a hraje nebo zpívala v muzikálu, je to velice nadaná slečna a ještě o ní určitě uslyšíte. Návrat, ten vždycky je krásný, návrat, ten musí být šťastný. A já jsem se dozvěděla, že občas zajedete do Chrastavy. No tak občas. To není, to občas, já jsem tady vlastně možná poprvé po dlouhé době, ale kousek vedle, protože tady mám kamaráda. Motorkáře, který jezdí na Tříkolce, Václava, a on jezdí taky ke mně a je to velice fajn člověk. Kde vás v nejbližší době můžeme vidět nebo slyšet? Jo, tak nejlepší, když se podíváte na moje webové stránky www.jakubsmolík.cz, kde je vlastně seznam mých koncertů, kdy hrajeme s kapelou. No a samozřejmě třeba na televizi Šlákr, nebo Country televize 1, kde mám i svůj pořad. Tady si přikřeju polívčičku, protože teď se bude vysílat číslo 2, jmenuje se to Muž se srdcem kovboje. A je to pořad o koních, motorkách a lidech, kteří prostě něco umí. Milujete zvířata? Mám, no to jo, hlavně třeba dneska jsem měl výborný kuře a la kachnu. V orlíku právě výborný. Říkej mi, táto, že jsem tý zlato, že jsem tvá princezna, poklad tvůj bez dna. Máte nějaký vzkaz pro Chrastaváky? Mám. Já jsem hrozně moc rád, že tady plno. Děkuju moc všem a budu se těšit, že někdy snad i tady ve okolí budeme hrát s kapelou a že všichni se přijete podívat, protože s tou kapelou je to přece jenom o 100% lepší. Že nic lepšího nemáš, tvůj dětský sny, ať nás na pořád zůstává. Každý zadarmo dostává, ať se ze světa vytratí, všechno, co se vyplatí, víš, já ti nikomu.